Dobrý obraz, dobrý zvuk vám teďka přejeme s dnešním hostem. Pokračování Dušeka, která se uskutečnila někdy před 3 lety, byla o tinnitu a endometrióze, takže tím hostem je opět Gabriela Tuaty, která k tomu, co tehdy vyprávěla, kdy vyprávěla svůj příběh s endometriózou a jejím překonání, tak dneska k tomu má nějaké praktické, takové bych řekl, jsem pochopil, jakési přípodotky, zkušenosti za ty 3 roky, které proběhly. A je to pro všechny ty, zejména asi ženy, které se jaksi s endometriózou potkaly nebo potkávají, tak aby jim mohla dát zase nějakou naději do života a dožil. Tak. Vítej, Gabrielo. Děkuji, Jardo. Já moc děkuji zase za pozvání. Co máš tedy nového? Tak nového od poslední, a teda od první a zároveň poslední Dušeka mám určitě syna. Rok a půl, chlapeček Zeno Merlin. A to je druhý? To už je druhý syn. A ten se jmenuje jak, když je ten druhý Zeno Merlin? A první je Gabriel Julius. Gabriel Julius. Tak a. Dejme tomu Gabriel Julius, to ještě bych věděl, že je takový, jako to znám, ale Zeno Merlin, to už je náročné jméno. Ten si to vybral, ten jako celý těhotenství vlastně jako země dělal mistrní Zenu. Mm-hmm. Byl ohromný kouzelník, takže my jsme ho pojmenovali, protože to bylo hodně intuitivní, pořád nám to chodilo, jiný jména nám nešli přijmout a nechali jsme to teda až na moment, kdy se narodil. A když jsme ho viděli, tak jsme se shodli, že to je jako Zeno Merlin. Takže. Mm-hmm. A souhlasila i ta matrika, tak nebyl s tím problém? Ani ne, my jsme měli fajn matrikářku v Bruntále, tak ta byla, my jsme to vlastně dávali jméno až po narození a bylo jako v pohodě. Znám jednoho Zenona. Ten se jmenuje Zenon. Ale tady v České republice je jeden Zeno. Už je tak někde v mém věku, kolem těch 35 si myslím, a tak už tady jako jeden je. Takže tehdy přibyl teda druhý syn? Přibyl druhý doby. Syn. Navzdory tvé endometrióze tedy? Já už se nepovažuji za pacientku. Jako, to nemyslím teď. Navzdory té diagnoze, která mi před 14 lety byla jako připnutá, tak určitě. Ale co bych tomu asi chtěla říct, jak ty jsi na začátku říkal, že se s tím potýkají některé ženy, tak skutečně říká se, jsou nějaké jako studie, že touhletou nemocí trpí 1 žena z 10. Což už je docela velké číslo, si myslím, že už by to chtělo víc pozornosti. Jo? Z mýho pohledu určitě. Takže ten trend jakože narůstá, že přibývá? Přibývá jich. Neuvěřitelně mnoho jich přibývá. A tam je problém ten, že diagnostika té nemoci trvá hrozně dlouho. Je spousta gynekologů, kteří tu bolestivou menstruaci a ty průvodní symptomy, ale prostě zažívací potíže, bolesti v pánvi, prostě premenstruační prostě syndrom, což není úplně jako můj výraz, nemám ho ráda. Ale vlastně to trošičku jako snižují tu váhu a ta diagnostika je velmi náročná. Ona vlastně jako endometrioza se nějak jako napřesno dá diagnostikovat jenom laparoskopicky. To je prostě, že pošlou do bříška sondičku, která vlastně to endometrium buď tam jako najde, nebo ho tam nenajde. Druhá věc je ta, že má ohromný pole působnosti. Takže prostě v celém tom pánevním dnu, včetně střev, močových cest, může působit, mám klientky, které prostě jí mají na plicích, jo, jako fakt už je to něco, nad čím by se asi mělo přinejmenším lidstvo pozastavit a ptát se na to, proč zrovna ženy tímhle tím teď jako trpí, proč a to je třeba tak masivně po celém světě nebo v euroamerické zóně, kde se to tak Jsem byla před 2,5 lety v Peru a ohromně jsem se jako zajímala o to, jestli tuhletu nemoc ty ženy tam znají, jestli znají pojem neplodnost, jestli vůbec mají nějaké jako problémy s lunem a my se tam ty ženský smály a říkali, my máme úplně jiný problém, že jo, my už bychom ty děti spíš jako nechtěli a furt rodíme, takže my jako na to baštíme tu vilkakoru. A tak nějak samozřejmě zjišťuju, protože čtu i v jiných jazycích, než jenom jako v češtině a v angličtině. A skutečně není to jako situace všude, jo, ale nejvíc žen je v Evropě a v Americe, jo, to je takový jako největší takže nějaký takový civilizační, zdá se. Jednoznačně, z mýho pohledu jako jednoznačně. Já si myslím, že ohromný vliv na to má nadužívání antikoncepce, strava plná pesticidů, herbicidů, prostě vůbec
žena ve výkonu, prostě to jsou přesně tady ty jako Evropanky, žena Američanky, mužské roli. Přesně tak. Takový to jako honění se pořád jako za něčím, přesně o čem jsme si tady povídali, že vlastně jako vypnout a být s těma dětma jako není to, že jsem jako míň nějak v té společnosti, jo. Není to podřadná úloha. Tak, není to. Naopak, já si myslím, že být matka je jako, to by měly být královny, že jo, ale nějak se to stalo, že se stravujeme, vychováváme se a spějeme prostě k té neplodnosti, protože endometrioza v první řadě, kromě toho, že teda jako způsobuje ohromné bolesti a nepříjemnou menstruaci, mnohý ženy už prostě vlastně jako trpí od ovulace po menstruaci, protože tam jsou nějaký jako estrogenová dominance, progesteronová absence, takže už vlastně třeba 14 dní v tom měsíci ta žena fakt jako trpí těma bolestma, mají náročný pohlavní styk, vyprazňování, jo, fakt to dokáže vlastně tu ženu degradovat do takového jako pacoše, který je pak samozřejmě s tím souvisí jako deprese, stavy prostě méně cennosti a tady. Takže to je to, co se jako aktuálně děje a z mýho pohledu, protože jsem ten naturoterapeut nebo ta naturoterapeutka, tak já tam prostě vidím tu souvislost samozřejmě s tím životním stylem. A to je vlastně to, na čem stavím, na čem jsem stavěla hlavně teda tu svoji cestu, to bylo to jako prvotní, přes co jsem šla, ta prvotní zkušenost byla ta moje cesta, kdy mě to nějak jako přišlo samo. Jo. Já teďka jsem začala psát o tom knížku a když jsem to začala psát, tak jsem si vlastně jako víc začala vzpomínat, že jo, na ty procesy. Jak to vlastně bylo? Jak to vlastně bylo, kde to vzniklo, jo, vůbec tady ta moje cesta. To je totiž zajímavé, když se to už z té paměti vlastně vytratí. Jo, teď my jsme tady dělali Dušika o Bruno Gröningovi, teďka nedávno zase o těch vylečených lidech. A tam je zajímavý fenomén, že někteří z nich jako zapomenou úplně na tu nemoc. Jo. Že kdy, a měli třeba 20 let. Jo. A ono je to pryč. Ten stav vědomí se změní, hop, skočí to někam jinam. A tam je to jako taková divná vzpomínka na něco, co... Přesně tohle teďka jako ze mě vystoupilo v tom, když jsem se jako do toho začala vracet a... uvědomila jsem si, jako kolik věcí tam je pro mě pořád ještě trošku jako záhadných. Jako kde se v před 14 lety ve mně vzalo to, že jako musím začít jíst zdravě. Prostě. A to se stalo během těch 6-8 týdnů v nemocnici. Jo? Tam nebyl žádný jako vnější. Já jsem neměla žádný chytrý telefon, kterým bych brousila po internetu. Prostě, neměla jsem žádný přístup k knihám. Takže tam někde uvnitř prostě se začaly dít ty procesy toho, kdy jako jsem si začala uvědomovat, jak jako fakt nejím dobře, protože jsem prostě pracovala po hospodách, dělala jsem v cestovním ruchu, že jo. Jak vypiju haldy té kávy, vykouřím hromady těch cigaret, málo spím, mám 4 práce, že jo. Jedu prostě tu sezónu na těch horách a asi jako nejbolestivější uvědomění bylo prostě to, když jsem jako chtěla zavolat mojí mámě. A zjistila jsem, že ten vztah je jako tak tragický, že vlastně jako vůbec nevím, co bych jí řekla. A tam si myslím, že byl jako největší zlom, protože takový ty praktický věci, ale dobře, budu teďka zdravě jíst, přestanu kouřit, přestanu pít. To tak jako nasává člověk z té společnosti, z toho, když už se jako setká s někým, kdo jako je nemocný a přijde s tím, tak to tam někde jako zůstane. Ale ta psychosomatika, takový to jako, že... odkud to vlastně jako úplně pramení, tak to mi tam jako v té nemocnici došlo a bylo to pro mě jako ohromně bolestivý a samozřejmě nejbolestivější byla ta cesta jako tady k tomuhle tomu uvědomit si ten jako rodinný vzorec. A je to dneska s mámou? Skvělý úplně, jo? No jasně, úplně parádní. Když ona tady byla už vlastně, když jsme točili posledně, mamka je super, myslím si, že máme hezký vztah, jako že umíme si zajiskřit. Já už jsem hrozně klidná v tom jiskření, to je úplně skvělý pro mě, já se vždycky tam jako ověřuju to, ten stav z toho svého vědomí, ale mamka je skvělá, jí miluju a jsem za ní ohromně vděčná, pomáhá mi s klukama a vůbec k tomu, abych mohla jako uskutečňovat svoje sny a dělá mi radost, takže dělám já snad, doufám i jí radost, takže s mamkou je to teď super. To je takový jako asi největší obrat, jo. Ale zase, když jsem v poradně a mám ženy na konzultaci, tak se snažím jako nevštipovat jim to, že to nejdůležitější je prostě, aby dopadly tak jako já. Protože samozřejmě někdy ten rodič, jo, nebo ta protistrana prostě jako není připravená na tu změnu toho vztahu.
A pak tam vznikají takové nějaké jako stavy deprese, úzkosti, prostě bezmoc, jako no já bych chtěla, ale ten táta nechce. Jako. To je to selhání, že? To je to, že nepovedlo se to. Přesně. A to není vlastně jako to nutné. Já si myslím, že moc hezky to tady vyplynulo z té duše Kástím Petrem, kdy vlastně my jsme, aniž bychom to měli naplánovaný, tak jsme tady byli zástupci těch dvou možností, jak to vlastně jako vyřešit, ty rodové vazby a ty zátěže. Kdy je vlastně jenom to nejdůležitější je vyčistit se to sám v sobě, že jo, být jako sám v pohodě s tím, jak ty rodiny vazby vlastně jako fungují a nenechat je na sebe už jako vplývat, aby to ve mně vyvolávalo nějakou tu emoci. Takže to jsou takové jako střípky toho, co se mi stalo na tom začátku, co jsem všechno potřebovala dělat. A z toho jsem poskládala takzvaný Gabrielino kombo. My jsme k tomu nevymysleli žádný lepší název, ještě už se to tak zažilo mezi těma klientkama. Kombo, jo? Kombo, Gabrielino kombo. Gabrielino kombo. Moc žensky to nezní. Já. Ale proč tak kombo? Je takový záhadný slovo, si každý může představit, co chce. Jo. No. Má to nějaký konkrétní význam, to kombo? Jo, protože... Kromě toho, že to je takový reprák. Tak, je to balíček. Jo. U nás, já to mám takhle tady jako na letáčku, my to používáme jako dlaň. Mm-hmm. Že to je vlastně jako dlaň, která obsahuje to řešení. Mm-hmm. A že vlastně každá ta součást, každý ten prstík a i vlastně tady ta dlaň, má ten neodmyslitelný význam. Jo, že vlastně jako jedno bez druhého úplně nefunguje. Protože, abych teda jako byla konkrétnější, jo, to kombo obsahuje cykličnost, cvičení, pohyb, fyzioterapie, stravu, to je hodně dlouhý téma, bylinky, ekohygiena a ta dlaň je ta psychosomatika. To jsou ty body, kterýma vlastně jako provázím ty ženy, kdy je jako důležitý na tohle se zaměřit, tomu věnovat tu pozornost. A za těch 7 let, skoro 8, co to dělám, tak mám jako vyzkoušený, že když ta žena vynechá jeden z těch prstíků, tak to jako nefunguje. A nebo je to dočasný, ale ta endometrióza se vrací. Jo? To, co je jako důležitý říct, asi je, že... já si myslím, že ona je jako ohromně vědomá tady tahle nemoc, že přesně vždycky jako vycítí, kdy sejde ta žena z té cesty a udělá takový to jako brnk a to první brnk může být třeba v podobě jenom bolestivé menstruace po letech, kdy se ti jako uleví a máš pohodu a pak prostě ta ženská třeba skočí zase do toho mužského principu nebo do toho výkonu nebo do toho, jako ta sebeláska zase nějakým způsobem klesne a ono se to jako ukáže. Vždycky to jako dojde, jo. Takže my tak používáme tu dlaň, protože mám pocit, že to je taková jako je to jako symbolika na dlaně, no, tak... toho, že je opravdu důležitý to nějakým způsobem, nevím, jestli úplně jako dodržovat, jestli je správný slovo, ale vlastně jako věnovat se tomu a nějak si jako zvědomit, jak na tom jsem, jak na tom jsem v tom povědomí té cykličnosti třeba. Jo, což jsem zjistila, že nejenom ženy, ale třeba jako ani gynekoložky a gynekologové jako od ženské cykličnosti nemají jako vůbec povědomí. Jsme tady dělali dušika o cyklické ženě, ano, s Luckou Harnošovou a bylo to pro mě ohromně přínosné. Člověk si uvědomil, jak vlastně mnohdy se plete vědomí té cykličnosti s představou o nějaké náladovosti. Tak. Že ta žena je vlastně náladová. Přesně tak. Zase to do ní vělo. Nemá tu náladu. A člověk si neuvědomuje. Přesně tak, no. A jakmile se tohleto zvědomilo, že jo, ta představa, že i mužům by to pomohlo, kdyby si to krásně uvědomovali, že je to v pořádku, je teďka ta fáze, teď je potřeba trochu jít stranou, jako, nebo neradit zrovna teďka. Přesně. A tak dál. A mě nadchlo tehdy, co ona tady vyprávěla, že existují firmy, už, kolečko, kde oni to respektují, ano, a v těch nejtěžších dnech pro tu ženu klidně ji nechají doma, aby, protože vědí, že to, nemá smysl. Nemá smysl, aby byla v práci naopak, vědma se pěkně ponoří sama do sebe a hledá teda ten svůj zdroj. A hlavně se vrátí v té dívence, prostě, která přijde s těma jako nápadama, s tím elánem, protože je odpočatá, že jo.
A to, že to Lucka zmínila, je super, protože mi to taky hodně často, nebo já to taky často zmiňuji právě na tom, na těch přednáškách, když to jako fungujem. Já vždycky říkám, prosím vás, jestli jste jako někde nějaký šéf nebo šéfová, tak tohle je jako ohromně důležitý. A jak jsi zmínil to, že by to měli vědět i ti muži, tak my jsme, já jsem vlastně jako natočila i webinář pro muže, aby vlastně pochopili tu ženskou cykličnost, aby si to přesně nebrali osobně, aby věděli, jak si co jako naplánovat. A přišly děkovné e-maily? Přišlo docela dost. Já jsem byla překvapená, že spousta vědomých mužů, anebo i těch, jako, který do toho byli trošku vtažený tou partnerkou, že tam pro ně bylo spousta jako aha momentů. A potom i třeba zpětný vazby, nějaký ten cyklus dál, byli takový, jakože je super, ten můj muž mi prostě teďka jako místo toho, aby mě v menstruaci hnal někam na kolo, tak mi teďka tady jako přišel napasírovat nohy a přinesl mi čokoládu, jakože už se prostě jako ladíme, jo. Takže ta cykličnost si myslím, že to je jako to prvotní, aby vlastně třeba nestroskotal ten vztah, protože... Tam jsem si tehdy uvědomoval, jak to vlastně chybí někde v té takzvané škole. Tohleto vědomí od malička. To vědomí toho, těch kluků a hled. Furt se to jako rozděl, že jo? Kluci, holky, tohle, takhle. Ale o tomhle většinou ani slovo. O tomhle tom nejzákladnějším pochopení, že jo? Kdy potom to může být jakoby, i takový, jak bych to řekl, svátek toho času, toho rytmu, že jo? A nejen se do toho vstoupí jako vědomně, do toho, do těch příchodů, návratů, odchodů, do těch zvláštních vibrací a může to být pro všechny ohromným přínosem, že jo? To sledovat, jako přírodu, sledovat to opravdu jako něco přirozeného tedy. Tak, protože žena je cyklická stejně jako planeta Země, no. Že jo? A já mám toho staršího syna, ten už měl teďka 7 a vlastně od malička ho vedu k tomu. Já jsem přesvědčená o tom, že mám 2 kluky pro to, abych to jako předávala těm mužům ještě jako v praxi. A ten je přesně naučený, že maminka, když má menstruaci, tak prostě jako kolikrát ani nevaří, jako nic se neděje, nikam na velký procházky, protože jinak chodíme fakt jako na dlouhý procházky na těch horách, tak to jako se nekoná. Naopak svolím pustit ten notebook, otevřít ty pohádky, ležet v té posteli, něco sladkýho, tohleto. A naprosto skvostný jako důkaz toho, že to vnímá, bylo, když jsem čekala Zena. A on za mnou přišel, to bylo úplně na začátku, asi 2., 3. měsíc těhotenství. A on za mnou přišel do té koupelny, že mám jako koupelnu se záchodem dohromady. A teď se tak jako postavil, jak jsem se dělala na tom záchodě, jakhle kouknul. A říká mi, maminko, už hrozně dlouho jsem neviděl tu krvičku. Jseš v pořádku? A jako on se vlastně díky tomu dozvěděl, že čeká toho sourozence. Já jsem říkala, jsem naprosto v pořádku a jsem jako naprosto úplně nadšená z toho, jak to jako vnímáš, že teda jako maminka už dlouho neměla tu menstruaci. Já říkám, a znamená to, že budeš mít jako bratřička nebo sestřičku. A samozřejmě ten moment toho, jako, jakým způsobem to oznámíš svýmu dítěti, ještě to jako spojený s tímhle bylo jako ohromně silný. Ale to, co bylo pro mě silný, bylo to, že on to fakt jako vnímá. Že někdy to tak jako vypadá, že jo, ty děti vypadají, že to jako nevnímají, že jim to jako jedno, nebo že se nad tím nepozastavujou. Ale on to fakt vnímal. Takže samozřejmě jedna z těch cest v té cykličnosti je jako neučit to jenom sebe sama, jako ženu. To bychom přesně, jak ty říkáš, asi měli dostávat do těch maminek, ten menarché rituál by měl prostě proběhnout. Teď je to super, teď jsou přesně jako ženy a různý jako kurzy a možnosti, kde ty ženy to tak jako praktikujou a ty dcery už jako zasvěcují do tady tohohle. Nicméně prostě naše generace to jako nemají, ale je fajn to vlastně jako předávat i těm chlapečkům, protože pak právě může vzniknout to místo, kdy ten šéf v té práci potom bude mít pochopení, protože ta žena prostě ty 4 dny prostě jako stejně tam nic nedělá, že jo? Co se vám říká, kouká na hodinky, když chudera bude moci jít domů a aby si jako odpočala. Takže cykličnost, jo, to je samozřejmě jako velký téma a myslím si, že na to je fakt jako fajn. My třeba v rámci té online školy, kterou jsme udělali úplně nějak jako prozřetelně, v době, kdy jsem čekala Zena, tak jsme ani netušili, že přijde něco, jako že nebudu moc pracovat. Takže jsme všechno natočili a udělali jsme online školu. Tak v rámci té školy k té cykličnosti máme třeba i možnost vlastně, jako aby se ta žena přesně jako zapisovala a s tou cykličností souvisí ty chutě,
jako co jím, čím se stravuju prostě v danou fázi. Máme tam prostě i to, jako všimejte si, jaký bylinky vám dělají dobře, nebo si je jako vybíráte. A teď se mě objevila jako jedna klientka, která jako rozjíždí nový projekt, který mě fascinuje a chceme spolu nějakou spolupráci rozjet. A ona píše e-book o oblíkání ženy vlastně ve fázích cyklu, což je úplně super prostě, jo. Takže myslím si, že když se jako žena naučí tu cykličnost vnímat, tak si sobě a i svýmu bezprostřednímu okolí jako fakt zjednoduší život a dá se to přesně všechno jako plánovat. Samozřejmě vznikají potom otázky typu, no jo, ale já mám tu menstruaci nepravidelnou, prostě mám tyhle ty potíže, jak to mám jako udělat, že jo. Tak na to si myslím, že je docela fajn třeba symptotermální metoda, to je metoda měření bazální teploty, kdy aspoň podle těch jako grafů, který třeba mě úplně jako, já to v životě nemám, já se už fakt jako cítím, ale věřím tomu, že ženy to potřebují některý a potřebují ty čísla a ty grafy, tak vlastně díky té bazální teplotě můžou vyhodnotit, v které fázi cyklu zrovna jsou. Takže toliko k cykličnosti. Takže, děvčata, cykličnost. Ženy. Ženy. Potom další vlastně ten bod, kterým jsem taky jako potřebovala projít a na který dáváme další taky jako velký důraz, je jednak sedavý zaměstnání, ten problém toho prostě, že fakt jako skutečně všichni, nejenom ženy, ale i muži, příliš mnoho sedíme, což zrovna proto pánevní dno ženy je jako dost tristní, protože ty sakrální vazy prostě tím trpí a vlastně to dokáže změnit strukturu celého toho pánevního dna. Takže co doporučuješ? Nějakou sedět na tom míči? Na balonu, nebo takový ty, stačí jenom takový ten sedáček, tak nevím, já to si nepamatuju, jak se to jmenuje, jenom takový ten jako polštářek vlastně nafouknutý, který vlastně jako nutí tu ženu pořád tlačit to dno do té podložky, anebo bejt v pohybu, že vlastně jako nejsem pořád jenom v tom kostrbatém. Nakonec vlastně bude nejlepší to, co se zakazuje těm dětem, že jo? Ano. Vždycky seď klidně, nebo to nenápak, že jo? Ne, právě, že to se musí pohybovat, no. Děti a pokud je to jenom trošku možný, tak jako nesedět, že jo? Prostě. Jako tak si stoupneme, nebo co? No, já jsem v pohodě teďka. Já jsem šla celou cestu pěšky. Já jsem jako dneska rozhybaná, ale jako nemám s tím problém. Počkej, ty jsi šla až z Moravy pěšky sem? No jasně. Celou cestu? No jasně. Jak to dlouho trvá? Půl hoďky. Tak to bylo od vlaku teda? No, od vlaku jsem šla pěšky, no. Takže jsem prošla jsem se. Já myslím, že od Praděda jsi šla takhle. Kolik by to tak, jak by to trvalo? Od Praděda sem? No, tak autem je to 4 hodiny. Můj kamarád to teďka nedávno šel nějak z Jablonce pěšky někam tam k Pradědu a myslím si, že to šel 3 nebo 4 dny. A no, to, ale to on je ultramaratonista, takový ten jako jo, nordický. Tak týden bychom si dali. Myslím si, že za týden. Tak kdybych vyšla minulý týden, by to možná stihla. A někdy by se to dala ráda, jako takovouhle procházku, ale... No, takže ten pohyb. A samozřejmě, takže to sezení, potom ano, ty chůze. Ta chůze, vždycky se snažím ženám doporučit, aby aspoň jednu tu cestu, buď z práce nebo do práce, prostě šly pěšky, pokud je to jenom trošku možný, nebo aby si prostě co nejvíc té pěší chůze zařadili. Ženy, co mají psy a děti, to mají jako jednodušší, že jo? Ale pak jsou takový ty ženy, které prostě fakt jsou jenom v tom systému, prostě do práce, z práce a domů. A nemají takovou tu jako vnitřní motivaci k tomu se hýbat. Tak taky tanec, ne? Tam bude nějak tak prospívat. Chůze, tanec jednoznačně. V mých očích žena bohyně tančí. Jo, já když bych si jako měla představit, zavřít oči a představit si jako tu bohyni, tak ji jednoznačně vidím v tom tanci, prostě v tom pohybu. Ale jak si v takovém tom volném, improvizovaném ano, tanci, ano, ne v tom ano, společenském ne, tanci. Ne, opravdu to jako takovou tu divoženku, která si tam jako bosky hubká někde mezi stromy a květinkami a pomechu. A určitě tanec ten jednak jako spojuje s tou ženskou energií a jednak je pro pánevní dno velmi přínosný. Potom to, co mě hodně pomohlo, k tomu jsem se já tehdy dostala takzvaně jak slepej k houslím. Mě prostě jedna holčina, se kterou jsem bydlela v bytě, přišla s tím, že hele, my tady každý ráno cvičíme 5 tibetanů, pojď si jako zasvičit se mnou, jo, nebo s náma. 5 tibetanek. No a my jsme byli, a nás tam fakt jako bylo 5 v bytě, a takže jsme jako fakt jsem se naučila od těch děvčat cvičit těch 5 tibetanů a mě teda ze všech těch cvičení mě osobně dělají nejlíp. Já je mám fakt jako ráda. Teď třeba, když jsem ve fázi, kdy mám ty dvě
malí děti, tak je to taky jako záchranný lano, když jsem fakt jako vyčerpaná, tak si jako zacvičím a nějak mě to jako nabije. A znáš toho Gerharda Egetsberga, tu jeho knížku Energie pro celý den, jak cvičí takový ten sval, co spevňuje ty svaly, ty vaginální svaly takovým tím, jako těmi pulzy drobnými. Ne, neznáš? Asi neznám. To on má jako cvik, kterým energii postupně žene podél páteře vzhůru. A... Tak tohle znám stále. Tohle jako je vlastně i mantakčia. No, to bude asi cvičil. Podobný, nebo možná to stejný. No. Já jsem se vlastně jako potom přes ty Tibetany dostala k tomu taoismu a právě k tomu jako teda cvičení tady tohohle, toho na ní právě té energie právě po páteři a přes ty čakry. Takže, ale to je zase, jo, já úplně nechci, aby to tady znělo jako nějaký návod, jo, to tak si je to inspirace. Je to inspirace. Ke každému promluví něco. Přesně tak, ke každému promluví něco a proto my tam jako se snažíme vždycky jako dát to, co ano a co ne. A co vaginální mapování? Vaginální mapování, pokud je na to žena připravená a má nějaký asi už jako předtím zkušenost, tak si myslím, že je skvělý. Mm-hmm. Ale zase, někomu to prostě sednout může a někoho to může rozsekat natolik, že už se jako nebude mít odvahu prostě se do toho luna podívat a vlastně zaměřovat se na ta traumata, která jsou tam jako uložena. Takže nikoli zbrkle, přesně vědomě, tak. S rozvahou, s takovým nějakým... Já si myslím, že tomu by mohlo opravdu jako předcházet třeba nějaký Mohenjo-daro a nebo Luna Dance, který jsou jako ohromným propojováním právě s tím lunem a s tou ženskou energií. A až jako teprve se jako ta žena naučí vůbec to pánevní dno prociťovat a až si třeba všimne, protože... Často slyším, jak se jako ženy musí naučit při tom cvičení pánevního dna ho jako stáhnout. Domnívám se na základě prostě toho, co si tak jako povídám s těma mýma klientkama, že ženy, které mají nemoc luna, mají pravý opak. Mm-hmm. Že vlastně stažený jsou. Mm-hmm. A díky té bolesti, díky té tenzi, která tam je, tak vlastně to svalstvo toho pánevního dna je stažený téměř pořád, ale oni to vůbec neuvědomují. A pak přijdou na nějaké jako cvičení pánevního dna, kde se po nich chce, aby zatáhli ještě víc. A to už vůbec. A to už je prostě jako, že... A tam třeba někdy ty ženě dojde, že to vlastně jako nejde a umí vyhodnotit to, že aha, takže já jsem vlastně neustále permanentně stažená, tím pádem způsobuju nějakou tenzi, tím pádem tam prostě můžou díky tomu vznikat nějaký ty srůsty nebo zkracování těch sakrálních vázů. Takže zase, jo, proto si myslím, že je fajn se k tomu protančit, aby ta žena nejdřív vlastně vůbec jako zjistila, jak na tom je, jestli prostě to pánevní dno, to svalstvo je stažený a potřebuje se naučit jako spíš povolit, což byl třeba můj případ. Já když jsem přišla na Mohenjo-daro, tak jsem z toho byla vystřelená, protože jsem říkala, tohle já jako umím, ale já neumím to druhý, to je jako naopak vlastně, takže jsem pak jako s tou lektorkou, která je teď mimochodem moje kolegyně, děláme spolu ten online program a celý vlastně jako web, tak jsem to s ní právě probíhala, říkala, já mám asi úplně jako obrácený problém, já bych jako spíš potřebovala se jako naučit vlastně uvolnit v tom pánevním dně. A možná až potom je fajn dojít prostě tak daleko, jako je vaginální mapování. A co je ještě třeba důležitý říct je, že ne vždycky ta žena musí jít k nějakému jako lektorovi. Mm-hmm. Že existuje i vlastně jako ta autoterapie, kdy ta žena to může nějak někde zhlídnout, počíst si a zkusit to sama. Což si myslím, že je takový jako... No pro některé typy žen to může být ta cesta, že jo? Přesně tak. A jo, protože víš co, moje klientky nebo ženy, které ke mně chodí, nejsou vždycky ženy, které se v tady těchto sférách jako pohybují. To jsou ženy, které prostě prošly medicínou a zjistili, že nic nepomáhá. Mm-hmm. Jo, prošly několika operacema, prošly prostě hormonální léčbou, prostě různýma hokus pokusama, jsou zoufalí. A pak už prostě jako jim nic jiného nezbyde, než jít teda za mnou. Ale vlastně nemají vůbec přehled. Jo? Vlastně jako nevědí, co je prostě pánevní dno, cvičení pánevního dna. Jsou ještě trošičku, my říkáme, že je vlastně jako líbáme do té alternativy. Jo? Jako, že my jsme ten prvotní polibek k té alternativě, což taky není úplně výraz, který já bych chtěla. To, jak myslím, že alternativou je ta moderní medicína. Tak, přesně to říkám taky. A to původní je to prostě původní. Je to obráceně nějak. Přesně tak, no. A takže my se snažíme vlastně ty ženy jako vyjíst k tomu, protože musím říct, že z většiny opravdu ty ženy, které k mně přijdou, tak to nejsou nějaký jako lesany a ezoteričky, které by řekly, hele, já denně medituju, prostě já furt na to jako nemůžu přijít, jo. Jako samozřejmě jsou tam ženy, které tohle už někde mají,
a už jako chápu. Takhle o to je to zajímavější, ne? Ten, já to mám pestrý, hodně. Že tam vidíš ten přerod, tu změnu. Že úžasný. To je úžasný. Je to úžasný. Mě to jako, já mám asi vlastně jako dva stupně toho hnacího motoru a to je, když se té ženě podaří to miminko vysněný a pak to, když jako otevřu ty dveře od té poradny a vidím, jak kvetou. Hmm. Jo, mám už ve svém okolí ženy, se kterých se třeba už staly tak jako moje kamarádky nebo známí. A ty, když prostě jako přišli na začátku a když je vidím dneska, tak já jsem fakt jako dojatá z toho, jak prostě jenom kvetou a pořád víc a víc jako rozvíjí to poupě a jsou úplně jako nádherný. A to je pro mě takový jeden z těch motorů, kdy si říkám, jo, jako když už nic jiného, tak jako tohle je prostě boží a vlastně jako proto tady asi jsem. To je asi jako nějaký to moje poslání. V jakém věku tak přicházejí? Je to něco, co se dá statisticky teda vyhodnotit? Já si jako dělám zápisky, kde samozřejmě i tu věkovou kategorii nějak hledám a musím říct, že nejvíc jsou u mě ženy od těch 21 let do těch třeba 45. Ale už teda od 21. Ono je právě tam je ten problém, co jsem říkala na začátku, že ta diagnostika je jako ohromně náročná, protože to si pamatuju i já. Já jsem jako děvče, prostě měla menstruaci tragickou, omdlívala jsem, vozila mě sanitka, Algifen jsem do sebe lila prostě takhle jako celý pomalu, že jo. A nikdo tomu nedával tu pozornost. A to se bohužel nezměnilo. Jako to se fakt za těch 20 let prostě jako furt ještě nezměnilo. Takže ty děvčata mají prostě ty problémy, mají ty bolesti, ale jako nedávají. Měla by se to naučit zvládat. Ne? Já ne. Nevím, jestli takový ten přístup, jakože nebo jako, čím to je, že se to přehlíží? Jak je to možný? Prostě chybí tady v tomto smyslu to vzdělání skutečné. Já si myslím, že jo. Že vlastně to, co je, to je těch, ten úděl těch jako gynekologů. Tady teď prostě se obchoduje prostě s plodností v rámci IVF center, že jo. A z toho jsou jako větší peníze, jo. A je to vlastně jako jednodušší. Je to pravda. A tam mají zájem i ty půjčovny peněz, ne? Protože tam často tam lidi mají hypotéku. Raketa, přesně, no já vím, mají hypotéky já na děti, no. Já to vím o lidech, kteří jsou tam za 800 tisíc. Přesně jo? Tak, no. A není jim to divný, že jo. To je jako druhá věc, ale ono potom postupně. Jako, pak už možná začne. Že jo, ale ten, já jako chápu ten počáteční krok, protože ta žena, když je prostě u toho doktora, dostane najednou ten verdikt, oni se s nima vůbec nepářou. Jo. Mě teďka přišly tři klientky v jeden den, minulý týden to bylo, a přišly všechny tady od jednoho doktora, který je jako hrozně zvelebovaný. A všechny tři přišly prostě rozsekaný s tím, že on jim teda řekl, že jako hormonální antikoncepci nedoporučuje, operaci taky nedoporučuje, no ale jakože nezbývá nic jiného než IVF. A ta pacientka, ještě jako rozsekaná z toho rezime. Co to je za zkratku IVF? No to je. Myslíš umělé oplodnění? Ano, umělé oplodnění. Já když to IVF neznám. To, jo, tak jo, to je vlastně jako centrum umělého oplodnění. Ono to má asi nějaký hrozně dlouhý název, ale ten já už jsem jako to patří vytisnila. Našemu premiérovi většina, ne? 97%. On je jako bystrej člověk. On je bystrej, on přesně ví, kam má investovat ano, penízky. Ano. A já jsem jako přesvědčená o tom, že má samozřejmě lékaře, kteří mu prostě jako ty ženský tam posílají, že ta ženská tam jako dobrovolně nejde. No a ty ženy prostě jdou z té ordinace, už jsou jako rozbitý z toho, že mají tady tuhle tu diagnózu a tam na ně čeká zdravotní sestřička, která už pro ně má jako nachystaný ty papíry do toho IVF. No, takže je to vlastně pomoc. Velká. To je, nebo bezmoc, no. No ne, tak je to, já to říkám ironicky, protože v tomto smyslu jsem takovej, jakoby, jak to říct, prostě nemohu s tím souhlasit s představou, že žena, stejně jako se rychle rodí císařským řezem, protože se řekne, že to je takový asi bezpečnější a než to budeme komplikovat, tak to prostě otevřeme a vemem, tak stejně takhle se provede nábor na umělé oplodnění. A já jsem byl překvapený, kolik vlastně lidí z mého okolí tím procházejí jako v rodinách. Já jsem netušil, jak velké procento dívek, mladých dneska, ohromně. Vlastně, no já jsem byl, v jistým smyslu mě to šokovalo, jo, že toho je tolik. No. A bere se to už jako tak normálně? Bere tak se to já jako půjdu norma. Na to umělý. No, co, bere no? Se to jako norma, já jsem z toho dost jako smutná, protože vlastně tam je nějaký jako, tam je taková ta jako propast, kdy já rozumím a chápu to, že ten doktor vlastně jako nemá povědomí o jiné cestě a možná u většiny, nevím,
je tam i ten jako dobrý skutek, jo? Nebo ten dobrý úmysl. Paní je rozbitá, má deprese, prostě chce prostě to miminko, je tam to lpění na tom dítěti za každou cenu, že jo? Tak my ji teda jako ho vyrobíme. Ale je to pro mě pořád jako dost děsivý. Je to takový ten přesně to vytváření těch robotů prostě a já vůbec nevím, jestli jako víme, co to způsobí na duši těch dětí, protože zatím, co jsem tak jako měla z doslechu, protože teda jsem v kontaktu s nějakýma doktorama, který to chtějí dělat jako jinak a jeden z nich jako vypad z toho IVF centra a ten sdělil, nebo sdílel se mnou nějaké jako informace a údajně opravdu už se začínají vlastně jako zkoumat ty děti po těch IVF center a... To je velmi takový ožahavý téma. To je hodně ožahavý téma. A asi tam je jako něco, co vyjde na povrch asi ještě jako za třeba pár desítek let. Já samozřejmě chápu, já ten záměr té ženy jako naprosto chápu, protože já jsem přesně prošla tím, kdy mě řekli, nikdy žádný děti mít nebudete, ale možná vám můžeme zkusit nějaký vyrobit, jo? Já jsem měla prvotní tendenci na to přistoupit, než se mi to jako rozleželo v hlavě a vlastně jsme z toho jako úplně vypadli. A já tomu rozumím. Já chápu, že ta touha po tom dítěti je potom vlastně jako mnohem větší, než to jako zamyšlení se nad tím, jako proč se to tak vlastně děje. Že jo? Jo? A to je právě ten poslední bod, který je jako nejsložitější a to je jako ta psychosomatika. Já jak jsem začala teďka psát tu knížku, tak mám teď jako nějaký pomyslný úvod a teď jsem to jako konzultovala s mým mužem a chtěla jsem tam vlastně jako hned na začátku hodit prostě jako tu psychosomatiku. A on říká, to nemůžeš udělat. To nikdo nedočte prostě, jako, že to bude tak těžký, jo? Že to je fakt dobrý to jako dát až nakonec. Že i my to máme vlastně jako v rámci té školy, to máme až na konci takový to jako, proč se to vlastně celý děje, co mě to má naučit. A já vždycky říkám, a nebo to vaše děťátko na něco čeká, jo? Až se prostě něco... Až se něco naučí maminka s tatínkem, nebo až na něco přijdete, až se něco změní. Jo? U některých žen je to tak, že prostě odejdou z té práce, že jo? Přestanou prostě být v tom výkonu a začne to prostě jako fungovat jinak, stane se. Jo? U některých žen je to změna partnera, u některých žen je to, že jdou víc do té kreativity. Je to jako ohromně, ohromně veliký, takže... neexistuje asi nějaký jako manuál, ale myslím si, že tady tohleto, ty centra a asistované reprodukce by měly být až to jako úplně poslední, co ta žena zkusí. No a bohužel ta klasická medicína, ta vede k tomu, jakože to má být to první, že jo. Jo, anebo dělají takovou tu velmi milou věc a to je, že hážou těma číslama, to je to, máte 16% pravděpodobnost, že otěhotníte a máte na to 2 měsíce. Tak mě, když takhle přijde žena do poradny s takovouhle... Jak jako to je myšleno, máte na to 2 měsíce, nebo... To je právě to, co já jim vždycky řeknu, hele, tak si mějte tady takhle čistý arch papíru, vraťte se k panu doktorovi a řekněte tomu, jestli by byl tak hodnej a vypočítal vám to, nebo aspoň ukázal, jak to vlastně jako vypočítal, že na to máte ty 2 měsíce. No. Jo, tam vlastně vzniká ten ohromný stres, protože oni je potom jako limitují těma číslama a těma procentama a ta žena vlastně se dostane přesně do toho stavu té beznaděje a jediný, co jí vlastně jako zbyde, je prostě tu zodpovědnost za to svoje zdraví dát někomu jinému, protože ten tam prostě má ty čísla, ty jsou přesně jako jasný, že jo. A to je hodně tristní, jo, to je prostě... Dneska vlastně mi psala jedna paní otázku, jak se vlastně stavím k těm zásahům těch doktorů, co si o tom jako myslím a jestli... A proč vlastně jako doktoři nejsou jako v tomhletom vlastně nějak jako edukovaní. A já na to jako úplně odpověď nemám, jo, prostě nemyslím si, že jsem ta z těch, která by jako na to mohla odpovědět. Já si trošku myslím, že v rámci prostě toho tlaku, který oni jako mají, že jo, stran farmaceutického průmyslu, stran toho, že těch klientek každý ten doktor má mraky a nestíhá se jim vůbec jako věnovat. To možná bude i plán, myslím, jako, který je potřeba splnit. Je to možný. Já se obávám, že tam bude plán. Myslíš jako plán neplodnosti? No ne, kolik musí těch žen on jako tam... Dostat, jednoznačně. Že tam jednoznačně bude mít nějaký plán, určitě, že tam, je, bude, tam budou prémie. To jsou prémie z pojišťovny, no to je no, jasný, jasný. To je jasný. To, o tom nepochybuju. Ale no vlastně to, proč vlastně ti doktoři teda jako nejsou z to
uvidět tu jinou možnou cestu. Jo, protože mě často někdo jako tituluje, že jsem jako nějaká léčitelka a já se věnuju několik let šamanismu, takže to prostě jako hážu do toho, že já ty ženy jako léčím tím šamanismem, což teda v praxi nikdy nepoužívám, jako pokud se o to ta žena řekne. Takže čarodějnice. Třeba. I tak, já žiju, že u těch vetráků tam, tyjo, tak je to takový jako provokativní trošku. Každopádně já doufám v to, protože se mi začínají čím dál víc ozývat lékaři, kteří prostě nějakým způsobem prozřeli. No to se mi zdálo nadějný, teda ta tvoje poznámka o těch lékařích. To se děje. Já mám mezi svýma klientkama, mám jednu paní doktorku ze Slovenska, která ke mně jezdila, byla u mě asi dvakrát nebo třikrát, nikdy mi nechtěla říct svoje povolání. A pak mi za několik měsíců mi napsala děkovnej mail, u kterého mě takhle tekly slzy. Mě teda tečou hodně jako často u těch mailů. Ale vlastně, co mi napsala, bylo, že ona je gynekoložka. Mm-hmm. A že tohle pro ní byl jako setkání se mnou a setkání s cykličností. Že jako byla úplně fascinovaná tím, že tohle ji nikdo prostě ve škole neučil. A že teda jako je úplně jako u vytržení z toho, že prostě čím prošla nějakým jako tím aha momentem ohromným. A že mi slibuje, že až se vrátí jako do té praxe, až ty děti, dělá dvojčátka ještě teda jako navíc, tak až ty dětičky trošku jako odrostou a ona se vrátí do ordinace, takže mi slibuje, že prostě tohle to jako bude doporučovat tuhle tu cestu, jo. Což je skvělý. Lepší jeden než žádný, jo. A já tak nějak jako v celku těch lékařů, přímo gynekologů, mám asi tři, se kterýma se dá, jo, jedna dělá, nevím, v jedních lázních. No a kam ty ženy často jezdí, ta je úžasná, s tou jsme komunikovali loni hodně, pak právě díky situaci těch omezení jsme nějak jako to odložili, tu možnost toho, abych já jezdila aspoň někam tam poblíž těch lázní a měly ty ženy možnost vlastně to jako propojit s těma procedurama. A druhý pan doktor je tady z Prahy. A takže nějak jako ty spolupráce už se tam trošičku rysují. Já jsem fakt vděčná jako za každého toho člověka, který má chuť to vidět jinak. Mám samozřejmě nějaký zkušenost, že prostě je to doktor a vždycky tam prostě kus toho jako zůstane v něm. Ale to mě nevadí, protože si myslím, že to spojení toho, co on ví a umí, s tím, co já vím a umím, nebo co mám zažitýho v praxi, plus prostě ty zkušenosti těch žen, tak to by mohlo být fakt velký. To by mohlo být. Dá se říct takový to, když jsme u těch čísel, jestli máš nějaký svůj přehled procentuálně, kolika těm ženám se podaří teda se to slovo vyléčit, nějak harmonizovat prostě z těch, co k tobě chodí. Jo, tohle to ví líp ta Martinka, která vlastně jako vede celý ten online to, ale víme, že máme přes 110, 120 dětí. Nebo aha, máme, já nemám, jo, ale vlastně to jsou ty děti, kterým jsem pomohla. Který neměli nějakým, vůbec bejt. Přesně tak, který neměli bejt a já jsem tam to světýlko. Jo, já se jako nepočítám, takže bych to jako já by to vyrobila, ale vlastně ty ženy, kterým bylo řečený, že mít děti přirozenou cestou nikdy nebudou, tak si myslím, že jich je takhle 120 těch, který to, mi to vlastně jako napsali nebo to se mnou sdíleli. Pořád se to jako mění, pořád nějaký ženy píšou. A to je jako prozatímní. A pak je tam ohromné množství žen, které prostě vysadili hormonální antikoncepci, napojili se na tu cykličnost, to cvičení, tu stravu změnili, připojili se radši na tu cestu těch bylin, jo? Rozjeli tu non-toxic domácnost a začali opravdu řešit prostě tu příčinu toho, jako co z toho mýho životního příběhu mě bolelo natolik, že jsem si to uložila sem a ono to si to říká jako o tu pozornost a těch je fakt hromada. Těch je jako už tolik, že to úplně asi jako nestíhám počítat. Já nejsem na čísla. To je... Takže jako je to nadějný, to jsem jenom tak se chtěl zeptat. Je to ohromně nadějný. Že já to nevím, že já to nestaduju. Je to ohromně nadějný a hlavně jako bych chtěla tím říct, že to není jako vlastně tématika jenom žen s endometriózou, že to je jako opravdu prostě pro každou ženu. A tak je to vždycky o tom nalezení nebo přijetí vlastní síly, že jo? O tom, že se přestanu poslouchat názory, které mě říkají něco o mé neschopnosti, o tom, že něco nejde, že to je dědičné, a bleble, furt takový ty ta zaklínadla. A prostě otočím se k tomu, jak bych řekl, nějakému zdroji. A dovolím sám sobě se uzdravit. Přesně tak. Protože kdo mě může bránit?
než jenom nějaký jedovatý myšlenky. Přesně. To je něco, s čím se snažím jako ty ženy nakazit, aby měly tu důvěru v to, že každý sám jsme si tím nejlepším léčitelem a že když přestanu dávat tu zodpovědnost někomu druhému, kdo mě vidí, když už dvakrát do roka na 15 minut, což teda mně přijde jako, že takový člověk by asi neměl úplně rozhodovat o tom, jestli někdy budu mít děti nebo nebudu, nebo jestli jako můj cyklus je nebo není v pořádku, tak v momentě, kdy tu zodpovědnost prostě přeberu sama za sebe, tak se začnou dít věci, že jo, začne se to prostě otáčet, začneme vnímat to, co tomu tělu dělá nebo nedělá dobře a samozřejmě každá ta žena tu cestu má právě jako naprosto individuální a potřebuje se prostě zaměřit na něco, co zase odráží ten její životní příběh a to vlastně jakým způsobem nebo kvůli čemu se k tomu dostala. Já vždycky říkám, kvůli čemu ta učitelka přišla, že jo, ona mě přišla jako něco naučit. A mě přišla naučit a vzala to teda hopem jako tu důvěru v ty muže, že jo, proto mám ty dva syny a to pochopení těch mužů a samozřejmě to, takovou tu sebelásku, že jo, to, že prostě i s dvouma dětma jsem vždycky na prvním místě, jo, a tam mi to spousta, takže... Takže, kdyby někdo chtěl více informací, detailnějších, kde to najde? Jakou máte někde adresu? Máme webovou adresu. Stránku, webová stránka gabrielatuaty.cz, celý takhle dohromady. Tuaty, ale ty druhý T jsou dvě. Dvě T jsou dvě a na konci je měkký I. Pak je... Kdyby si chtěla přilákat muže, tak by se měla přejmenovat na Bugatti. Gabriela Bugatti a to by nikdo nezapomněl. Ale já mám... řekli, no, to je ta Bugatka. Ale já mám muže, který je zahradník a Bugatti ho vůbec nezajímá. Jeho zajímá Tuaty. Já myslím muže jako klienty, kteří by... Aby si pamatovali. Aby ti posílali svoje partnerky. Ne, tak já mám takový jako svůj slogan. Když vám nejde já a ty, zavolejte Tuaty. Tak to mám. I na to se dá, jo. No, takže webovou stránku máme www.gabrielatuaty.cz a na Facebooku funguje facebooková skupina Bylina poradna Gabriela Tuaty. Asi mám i nějaký jako instagramový profil a mě to moc nejde tady ty Ne, to takhle stačí, jde jenom o to, aby, protože dneska, že jo, spoustu věcí si naťukla, ale nemáme tady prostor na to, nebo ani není ani důvod nejde. Tady probírat to jednotlivý nejde, kroky, ale že kdyby se někdo chtěl na tebe obrátit, tak aby věděl, určitě. Že taky existuješ někde v tom, snad ti zatím nesmazali profil. Mně ještě ne, ale jako nedivila bych se, kdyby k tomu někdy došlo, protože já fakt jako jsem ten typ člověka, který říká těm ženám, že když už se rozhodnou pro tu operaci, že nemají podepisovat ten papír, že mají právo na to odebrat jim ty orgány, že prostě si mají přinést svůj papír, na kterým je napsaný v případě vyhodnocení, že byste mi měli vzít vejcovod nebo vaječník, mě nejdřív proberete, pak to se mnou zkonzultujete a pak se jako naplánuje. A to oni tak dělají, že jako... Ano, ta pacientka dostane před tou operací, dostane a několik... Informovaný souhlas? Ano, informovaný souhlas a tam je i to, že pokud to prostě je... Během jako, té operace se ukáže. Operace se ukáže, že je to jako nutný, tak oni mají jako na to nárok. Takže já mám jako ohromnou většinu žen, který přišli o vejcovody, tím pádem vlastně jako oplodnost, během diagnostické laparoskopie, což jako diagnostická znamená, že tam měli fakt jenom jako nahlídnout, podívat se, protože ta endometrioza jinak zjistit nejde. A vlastně oni jako udělali fik-fik, jo. A já to vždycky otáčím, že ty ženy si vlastně jako neuvědomují tu ohromnou váhu toho, co se na nich páchá. A já říkám, tak si představte, že by vašemu muži někdo prostě jako odebral ty varla. A říkám, jak to, že chlapům se tohle to nedělá, že si to jako nikdo nedovolí. To je pravda, to by někdo už taky měl vymyslet. No neměl právě. Mně to přišlo takový, tak jak to dopadlo u doktora? Kastrovali mě. Prosím tě. Vykastrovali mě. No. Něco tam nějak nebylo v pořádku. No, něco se jim nezdálo. Měli pocit, že to jako nezvládnu. No, to by asi chlapi se bránili víc než ty ženy. No to je to, na co chci právě poukázat. Že vlastně ta žena je pořád v tom prostě principu té jako podřízené, té autoritě nějaké. Poslušné. A poslušné děvčátko. Hodná holčička. Přesně tak. A vlastně jim to vůbec jako nedochází, že je někdo bez jejich jakoby souhlasu kastruje, že jim berou tu plodnost, jo. A já třeba v mém případě, protože ty ženy vždycky se mě ptají, no jo, ale mě řekli, že tam mám tohle a tohle, jo. Já jsem měla oba dva vejcovody přirostly ze zadu k děloze, pravej vaječník mi nebyl vidět, to bylo to, jako co mě vlastně dali jako diagnózu, jo. Endometriózu na tlustém střevě,
něco, jo, teď to jako takhle úplně z hlavy, bylo tam toho fakt jako halda. No, toho měl, jo, a vlastně nic z toho už nemám. Jo, obě dvě děti jsem potěla přirozeně. Počkej, takhle, jakože všechno tam máš. Všechno ale... tam mám, ale ne, ty už... potíže už tam nejsou. Potíže jsou pryč. Ty potíže už jsou pryč. Hmm? A vlastně já naprosto chápu, že pro tu ženu je naprosto jako neuvěřitelný neuvěřit tomu lékaři, který ji vlastně jako degraduje na tu neplodnou, že jako už nikdy nebudeš moc. Takže to radši vezmem, protože co tam není, to nebolí, že jo? Já jsem se totiž toho podvědomě bála, pane doktore. Přesně tak, no. Já to tušila. No. Vy jste mi to jenom potvrdil. Vy jste mě to potvrdil. To je ono, jo, to je právě s čím já se snažím pracovat, metody Bruce Lipna, Psyche, prostě a tady ta jako epigenetika, kdy prostě opravdu k tomu doktoru vy musí mít s tím plným vědomím, že když už jsem se tam teda jako rozhodla jít a jdu třeba na tu diagnostickou laparoskopii, pokud ta žena potřebuje tu diagnózu, já mám taky článek na blogu, jakože k čemu ji potřebuju. Prostě pokud moje lůno dává signál, že je něco špatně, tak to začnu dělat dobře. Jo? A není úplně jako nepotřebuju ten štempl. Ale když je ta žena nastavená tak, že to jako potřebuje, aby věděla teda jak, tak v pořádku. Ale je ohromně důležitý vlastně jako pohlídat si tady tenhle ten papír, ten informovaný souhlas, aby se nestalo to, že se zbudíte prostě po diagnostické laparoskopii, která trvá řádově několik desítek minut. A najednou je z vás prostě neplodná žena je odkázaná na to centrum asistované reprodukce. Jo? A to si myslím, že je fakt zločin. Já mám pro spousty věcí jako pochopení, ale pro tohle ho mít nikdy nebudu. A přesně to, jak ty ženy si to jako pořád nechají líbit, mi přijde tristní, bolavý a byť se zdá, že ta ženská energie sílí a ona určitě jako sílí, tak tomhletom mám pocit, že jako potřebujeme ještě jako hodně posílit to sebevědomí, sebelásku, sebehodnotu a sebeúctu, aby jsme to už jako nedovolovali. Aby nám nikdo necpal antikoncepci, protože chlap se pak nemusí hlídat. Aby nám nikdo neříkal, kdy můžu, nemůžu mít děti. A aby mě nikdo nekastroval během prostě zákroku, který trvá jako 25-30 minut. Jo? A bez toho, aniž bych to třeba dopředu věděla. Jo, ten šok, když se prostě zbudíš, je to jasný. Ten je jako šílený. Jo, a tam už právě samozřejmě s tím souvisí ale už je prostě pozdě. Deprece. A už je právě pozdě. Jo, a tam už teda potom chápu. To jsem fakt nevěděl, že tohle je možné. Jsem docela překvapený. Je, to se normálně děje. To ne, že to je možný, to se děje. A děje se to hodně často. A navíc, teda když až půjdu jako do hloubky, tak ty operace někdy vykonává chirurg, který se běžně hrabe někde v koleni nebo v kotníku a nebo prostě dělá žaludek, ale vlastně jako ty ženský reprodukční orgány moc jako projetý nemá, jo? A on tam přijde, uvidí tam tu prostě narušenou tkáň, vyhodnotí jako teda jako, že mrtvá, ufiknout, jo, řezník, jako, pardon, ale prostě řezník. Že kdyby aspoň už vlastně ty výkony dělali doktoři, kteří prostě mají tu jako chirurgii zaměřenou na tu gynekologii a dokázali prostě vyhodnotit, jestli opravdu už je to tak špatný, protože z velké většiny to udělá doktor, který vlastně jako moc neví. Jo? A to je vlastně jako další věc, kterou vy můžete žádat, když teda se rozhodnete pro tu diagnostickou laparoskopii, že si můžete vyžádat, aby to prostě byl jako specializovaný chirurg, který má tu zkušenost, který endometriózu zná, který ji pozná, vyhodnotí to, jak to tam jako skutečně vypadá. Protože to si myslím, že když to dělá prostě kozel zahradníkem, tak je to... Některé informace, které se o tebe dozvídám, mě naplňují opravdovým údivem. Tak já jsem asi kvůli tomu přišla dneska, abych vypustila informace, které považuji za ohromný, protože mě pak chodí ty děkovný maily od těch žen, kdy... A co od těch lékařů? No, teď ti přijdou teďka, ti přijdou trochu jiný ještě. Hele, do čeho se pletete? No jasně, samozřejmě jako mě vypínají, třeba byla nějaká jako, byl rozhovor na Facebooku jako online, živý vysílání a vypli mi prostě komentáře, že jo, když jsem se ptala jsem se příliš, ale... Nějaká chytrá. No, tak Bůh ví, jestli jste nějakou endometriózu někdy měla. Přesně. To byly jako komentáře i po tom prvním videu, jakože vlastně já si jako vůbec nemůžu vědět, co to je, protože prostě... Hele, rozhodně ne. Já jsem s tím v pohodě. Mě už se tyhle řeči vůbec jako netýkají, naopak mě je vlastně líto těch lidí, který
tam ještě jsou v tomhletom. Od lékařů, hele, já si dávám pořád tu pozornost na to dobrý, takže mě velmi těší, když za mnou přijde klientka a řekne mi, mě za váma poslal můj doktor. Jo, kolikrát je to třeba tak, že ten doktor řekne, ale neříkejte jméno, jsem s tím v pohodě. Já jsem s tím v pohodě. Už jenom to, že ten doktor vlastně ty jako pacientce řekne prostě, já si s tím nevím rady, ale vím o tom, že je tady paní, která tím, že nám pomáhá a už jich je hodně a už se o ní píše v novinách a mluví se o ní v televizi, tadadadada, a má výsledky, to si myslím, že je asi to jako nejdůležitější, protože jako krafat můžu kolik chci, ale za mnou stojí prostě halda žen s těma dětma a druhá prostě hromada žen prostě s tím pohodovým životem. Tak když už ten doktor je schopný tohleto uznat, tak to já beru jako ohromný pokrok. A za ten jsem ohromně vděčná, vážím si ho a samozřejmě ti lékaři, kteří potom jako mají ten zájem o tu spolupráci, tak jsou vždycky vítaní, protože já mám ten velký sen těch ženských lázní, že jo, který snad už brzy se mi podaří nějak zhmotnit. A určitě bude fajn, když prostě ta spolupráce s těma lékařema tam bude, takže... Já nechci působit jako ten člověk, který jako říká, že ta medicína je jako špatně, že jo. Já bych hrozně si přála, aby se ti lékaři chtěli naučit i tohle. Aby chápali, že ta strava má souvislost, že ta toxicita v té domácnosti má souvislost, že i to, co si oblíkáme prostě na sebe, může být pro nás jako... A že i ty léky mají svoji toxicitu. Že hlavně ty léky mají tu toxicitu, no. Že to jde fakt řešit těma lokálníma sezónníma bylinama, které jsou zadarmo, že jo, nic nestojí, nikdo je nemusí prodávat a brát si za to jako další peníz. A třeba fakt jenom tu ženu vyslechnout. Já si myslím, že často si ty ženy stěžují na to, že jako nemají ten prostor, kde se sesypat. No, protože to není hezký, že jo, takováhle jako diagnóza. A ten doktor prostě udělá tr. Další, za dveřma tam čeká ta zdravotní sestřička, pojďte, vezmeme vám krvičku a pošleme vás rovnou prostě jako na IVF. A ta žena furt jako čeká na ten prostor, kde jako se může vysypat, že jo. A když ten prostor nemá, no, tak potom jde do toho stavu té méněcenosti, jo, bezmoci, deprese, stavy úzkosti. A to je pak prostě takovej kolotoč, který je ohromně bolavej, že jo. A který ženy si budou takhle jako u kafička vyprávět, jako hele, já mám tyhle ty problémy, že jo. To se úplně jako nezdílí. Takže já se snažím vytvořit ten prostor, kde ta žena může, kde prostě jsem vděčná za to, že ty emoce pustí, popláče si, může jí zanadávat klidně, já klidně si zanadávám i s nima a vlastně ta prvotní tenze jde pryč a pak je tam teprve to místo pro to nasátí jako toho novýho, že jo, té nové vize. Takže tak nějak doufám, že to jenom poroste teď a hlavně, že bude klesat to číslo té ženy 1 z 10, no. No, to je číslo vysoké. Je. Tak Gabrielo, tu a ty. Řekla jsi všechno, co jsi dneska měla na srdci? Já toho mám na srdci spoustu. Já vím, ale tak asi, jako v tom, co dneska jsme měli takový ten záměr udělat, takový vhled, stručný jsme si říkali, takový stručnější, ne na 2,5 hodiny, na 3. Takový doplněk k té dušiká, kterou jsme tehdy udělali. Jestli teďka není něco, co by bylo opomenuto, tak bych já za sebe měl pocit, že to je ucelený, že to je jako řečeno. Je, to hlavní. Je, jo, takhle z těch informací určitě, jo. Výborně, tak jo. Děkuji. Já jenom děkuji. Já taky děkuji. Děkujeme za pozornost a přejeme dobrou plodnost.